Já mám šípy už. Já taky ne. Jenom jeden. Nemám život, to je horší, ne? Čistě hypoteticky to není asi úplně v pohodě, no? Takže nazdar lidi, já jsem Excitron a se mnou je tady dneska Bauchyč. Čau Bauchyči. No nazdar. A rovnou na začátek takhle otevíráme Ender portál, hele, můžeš to tam dát? Tyjo, tak to vypadá ve VR-ku úplně jinak, hele, když hejbeš hlavou. To vypadá... Já taky vidím, že to stojí, že se to jako... Tyjo, tak to vypadá fakt jinak. Hele, ale každopádně, dámy a pánové, připravili jsme si nějaký vybavení na draka, ale ještě nemáme úplně všechno voenchantovaný, takže si skočím dát enchant na kůž, voenchantujeme si meč, ještě si pojmením nějakou tu výbavu a určitě se vydáme ho zhruba. Doufám, že se nám to dneska povede. Každopádně na to, aby se nám to povedlo, poprosím vás, dejte určitě palec nahoru. A jestli ještě někdy chcete vidět něco ve VR, protože tímhle s tím bychom tohleto dohráli, no tak určitě ten palec tam zanechte aspoň, já nevím, 15 by jich mohli dát aspoň, ne? Jo, by mohli, no. Tak to jsem na to zvědavej. Ale jako teď jste to dávali pěkně, já vám moc za ty ohlasy děkuju. Hele, takže meč. Můžu voenchantovat na smite, to nechci. Tím pádem já dám voenchantovat nejdřív nějakou knížku za něco levného. Krásně jsi to tady umístil. Sharpness, to je dobrý. To by šlo. Jo, super, máme to tady. Sharpness 2 teda, plus máme ještě sharpness 1 tady. To teda dokupy takhle nedáme. Pak tady máme ještě Sweeping Edge Sharpness 2. To bychom mohli dát vlastně na 3, pokud na to budeme mít levely. Jinak děkuju za lapis, bez toho bych to nedal. A s těma knížkama, těch tam je, to si můžeme potěšit klidně ještě potom, kdybychom to nedali. Do fešáku, bum. To už nějak dáme. Jinak samozřejmě, jelikož hrajeme novou verzi, tak určitě máme kuši, bez toho by to nešlo. Do prčic, ale tebe jsem vyvolat nechtěl. Pojď. Až teďka vylezete, celou dobu tady chodím a až teďka vylezou teprve. No, najednou jsou otravní jako hoši, no. Hrozně. Zkusím to tam hodit, piercing by bylo za 3. Tak já to tam asi dám, nic jiného tam nemám na to, ať to je průrazný. Když ono tohleto asi tam bude celkem na nic. A potom bych chtěl na meč ještě ten sharpness, nevím jestli na to budu mít level, nebo tě budu muset, ne dobrý, dobrý, sharpness 3, bezva. A ještě co bych udělal, tak je, že bych si chtěl dát na zbroj blast protection a thorns někam. No tak blast protection tam nedáš, tam máš protection asi, ne? Ne, fakt to tam nedám, jedině thorns, jo thorns tam dám. No hele, ono lepší tam dát, nebo zkusit to tam dát všechno, než to tady nechat ležet, že jo, to je mi potom k ničemu. Do prčic. Takže tady fešáci toho, no. Koukám, no, nejhorší je, že ono tě ta hra nenechá to vytáhnout. Dobrý. Dobrý. Hele, nevím, já si myslím, že jsme jako ready jak nic teda. Já si to myslím taky, hele, že by to mělo být dobrý. No, takže, jak jen to říct, Citrone, když se na mě podíváš? Už na to koukám. Hasta la vista. Policista. Už tam jdeš. Dobrý, hele, máš nějaký bloky nastavení, protože jsi na ně zapomněl. Jasně, že mám. Tak to seš v pohodě. To seš v pohodě, tak to já si ještě vezmu takhle, možná vezmeme radši ty staky 2. Můžeš klidně se zatím vystavit z ostrůvku na kontinent. No, už na tom dělám, no. Respektive z ostrůvku na větší ostrůvek a jdeme na to! Wow, tak to bylo skvělý, to se rychle načetlo, to bylo fajn tohleto. Už to tady střílím ty boostery. Tak, vůbec se nepliš, to nemá cenu, tady o nás stejně všichni vědějí. Ty jo, no jo, fakt že jo, hele, už sem letí, šmejt jeden. Hele, musíme mu trefit ale ty krystaly, jinak to nejde. Na tom dělám. Pěkně tam střílíš, pěkně, hlavně bacha na ten dračí dech tady. Jsme si mohli vzít na to lahvičky, jsme mohli mít suvenýr. Pěkně jsi to a trefil, my... wow, bacha na něj. Klidu, Citrone, tohle je naprosto v pohodičce. Skoro. Je to zase jiný shooting simulátor, takhle. Tak spíš méně opatrně, než bych chtěl. O, pryč! Do prčic, honem, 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 honem. Dobrý. Tak, nekoukat se na Endermany zbytečně. Okej. Okay. Nabito máme, bezva. Hele, běžím k nějakým zadním věžím, tady musí být ještě další určitě. Ale vidím, tamhle, zkusím ho trefit. Vypadá to bezpečně, vypadá to, že jich tady moc nemá, máme štěstí. Myslím, že ho mám, jsem ho sestřelil, akorát nešel vidět efekt. Au, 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 šmejdi. Skákej. Ne. Je trošku. Jak chceš. Do pytle, musím to trefit. Zemři. Proč jsme si nevzali zlatý jabka, mi řekni. Takže ty jsi nevzal zlatý jabka. A ty jo. No. Ty jsi dobrý, ty jo, tak to mě fakt nenapadlo. Aj.
Tady ze mě děláš nejmíň připravenýho youtubera na zabití draka. Já umřu! Dobrý, už jsem nahoře skoro, hlavně nespadnout, ty vogo, doufám, že mě neschodí Enderman. Tak, odtud se to bude dobře střílet. OK, teďka jdeme na to. Počkej, jak mě neschodí. Musíš ho trefit, máš za úkol, musíš ho trefit a já jdu po tomhletom. Jasný, hezky, mám to, vybouchlo to. Tady to je všechno vyřešený, hele, jediný je ještě v té kleci. Au, já vím, ten nebude za pár vteřin už. Počkej, já se musím rychle najíst. Skvělý. Vidíš jeho životy? Otava, vidím. Ukáž? A jo, hezky jsi to zvládnul, dobrý, já počkám jenom, co zmizí ten jeho dech. Smradlavej a může mít na to. Ježišmarja, to bolí ten dech. Tak, dobrý. Ty jo, on se to rozlejzá úplně všude. Perličku si hodím, tak. A jsme ready na ně. Kurňa! Dobrý, nic se nestalo, jen jsem umřel. No, tak to se asi něco stalo, ne? Super, to jsem fakt nečekal, že umřeme. Ale nevadí, jsem spad z vejšky, tak se nedivím. Už jdu zpátky za tebou. Kolik máš životu? Kolik mám já životu nebo on? Oba. No jsem v pohodě. No jo, zlatý jablíčka. Jablčka. Jau. A on, myslím, že na tom bude ještě už za chvilku, frajer. Támhle to hodíme. Snad ne až dolů. Můj na tebe ohněm. Koukám na to, tyjo. Chci si vzít své věci. No, jako když potom je tak pět, no. To mám radost. No, jenom já mám informuji. Jenom tohle a to mi nepomůže. To prčic. Já ti jenom informuju jako z dobré vůle, že... Jako fakt hodně jde, jo? Jo, děkuju. Já si zatím obleču, co můžu, co jsem vzal. Zkus mě pokryt trošku. Tak pojď. Díky. Au. Já to nemám celý den, Citrone, já to tady vybojuju, ale musíš pofrovat. Jednička, dvojka. Tak, tohle můžu použít kdykoliv. Dobrý, jsem ready, ale jdu tě kryt před těma Endermanama. No, já bych rád, máš u sebe šípy ještě? Dva. Tak to jich moc není, no. Dobrý. Super, cítím jak ten Ralfík jenomže, já pomáhám. No, já ho moc jako netrefím, fešáka, no. Jsem rád, že to máme takhle rozdělený. Beru Enderperlu. Nemůžete mě chvilku nechat bejt, prosím, nemáš kalhoty, by the way. Já vím, jsem o ně přišel v rámci souboje. Jo, kalhoty v rámci souboje, fuh. To byl jiný souboj. Jako mohl by si sednout, neříkám nic. Sednout? Já si nechci sednout. Ale von, abych ho mohl sesekat pořádně. To on si sedne, neboj, ale bude chrlit. Ale no, já jdu zkusit jít pro zbytek svých věcí, hlavně se na ně nesmím koukat. Jo. Pohodě, mám to, jdu za tebou. To bylo pro ně velmi osudové, protože má půlku životu v háji už. Super. Tak jestli to takhle dobře půjde dál a umřu jen jednou, tak dobrý. Hlavně moje prefirovej aim ho dává taky pěkně dolů. To určitě hodně pomáhá, no. Počkej, zkusím to. Hezky, trefa. Nabijím. Bacha na ten oheň. Nabito a odjištěno. No, ty bude lítat kolem jedný věže, blbeček. No, jinak se lítá, blbeček. A. Endermani. Pojď sem. No. Já mám blbou zprávu. No. Já mám šípy. Já taky ne. Jenom jeden. Nemám život, to je horší, ne? Čistě hypoteticky to není asi úplně v pohodě, no. Ono naštěstí, když jsme si dali jako spawn point, tak tohle to není těžký nějak. Jediný co, tak prostě nevidíte životy, no. Ale ani moje, jdu, ani vlastně pojď, drakovi. Pojď. Sekej do něj, hned tam jsem. Ne! Co je? Já jsem vylej... Fuj. Přežil jsi to? Mě vystřelil nahoru. Ale já jsem použil naštěstí tu... Enderperlu. No jasně. Ty Vogo, tak dobře ty. Jak jdou po tobě všichni? No jo, vidí kámoši, no, všetko, tady já je zapálím a bude klid. Jak poznáš Endermana, kterýho jsem hitnul já, hoří. Ber to no jo, pozitivně. Že bys je měl rád, to se říct nedá. No musím je počkat, až si sedne, protože nemám šípy, jako. Dobrý, pojď sem. Ještě jedna rána. Hezky, mám to. On si za chvilku sedne, jakmile si sedne, tak to bude pro ně osudový, ti říkám. Do prčic! A zas.
Ho uspamujem. No jako jo. Já se kouknu, jestli nemáme nějaký šípy daný tady. Hele, já mám 26 šípů. No tak mi dej šípy! Tady máš šípy, ještě jsem něco našel. Pro boha, tady celou dobu řešíme šípy a on je má u sebe. Co kecáš, já jsem je vzal v Overworldu teďka. Tak dobrý. Pojď, už mě nebavíš. Ale už si bude hačat za chvilku. No jo. Trefuj ho, trefuj. Si hodím štít takhle sem. Jdu tě krejt. A sebe taky. Hezky. No, pěkný, to se povedlo. Jako ve výsledku největší problém tady byly ty endermeni, jinak si myslím jako, že to šlo dobře. A myslím si, že taky, ale samozřejmě to bylo díky tvému skillu, ale že taky to chtělo celodiamantovou zbroj a ne poloironovou asi. Jako no, trochu jsme podcenili přípravy, asi, mít ostak šípů víc, tak by to taky vyšlo líp, ale jinak si myslím, že to bylo úplně super, jako dobře ty. Jestli to na čase, to hrát Minecraft. Kví. Kví, kví, je mi to jasný. Dobře, hele, žádný já jsem tady kují, nechal nějaký kují. Svůj bordel, nechal jsem tady doslova stopu, ale vůbec mi to nevadí. Dámy a pánové, tak tohleto by mělo být dohrání Minecraftu ve VR. Berte si určitě sebou enderperly, berte si sebou určitě šípy, udělejte si celou zbroj, protože tady než se rozkoukáte, kdo po vás všechno jde, tak vás trefěj. No a já to beru i zároveň za dohranou sérii a děkuji ti, že jsi v ní byl takhle. Jo, není zač. No jo, už tady vidím ten svůj nick. Každopádně, respawnulo mě to v Strongholdu. Že to respawnulo doma. Tak super, já se na tebe ještě portnu a mrkneme se, co máme všechno doma. Tak, vítej doma. Skvělý, povedlo se. Hele, jako já jsem rád opravdu, že jsme to dohráli, že se to takhle povedlo. Máme tady, myslím si, i docela pěkný baráček. Krásně jste udělal ty schody, máme svoji vlastní vesnici dokonce s golemem, takže by se tady na to dala boty. Udělat farma. Jako celkově, oho, ty máš nějaký moje oblečení dokonce. No, tady máš boty, no. Takže takhle jsem přežil já vyzbrojený. Takhle přežil Bauchyč vyzbrojený. Myslím si, že je úplně jasný, kdo z nás umíral míň. Ale já jsem rád, že jsem ti aspoň pomáhal s těma endermenama takže a tak. Dal jsem ti ještě nějaký šípy, takže dobrý. Děkuju ti za to, tento dům je moc malý pro nás. Já jsem zase ve Strongholdu, dobře, tak si to dámy a pánové, tohleto bude pro dnešek všechno, já od teďka bydlím ve Strongholdu, jestli byste chtěli vidět ještě třeba Minecraft ve VR, ať třeba Lucky Blocky, nebo nějakou mapku, že bychom stáhli třeba, já nevím, Dropper by mohl být fakt jako dobrý v tomhletom, nebo případně, jestli byste chtěli, abychom ještě v tomhle saveu něco stavěli, tak prosím vás, napište nám to dolů do komentářů a já teda jsem fakt rád, že i když jsme to tady točili asi půl hoďky, takže jsme to zvládli, takže super. Tak jo, Bauchyči, taky ještě zamávej. Jo, jo. Ne, takhle ne. Mějte se pěkně, díky moc, dobrou noc a loučím se s váma. Čau.